Gól dal Adam Karabec hned v začátku utkání. Trefil se poprvé od listopadu. Byl to jeho první gól od 9. listopadu. Celkem ve Fortuna lize odehrál 89 zápasů, má 9 gólů a 4 asistence. Musíme dodat, pořád se o něm mluví, že ten talent se u něho tolik neprojevil. Je mu čerstvě teprve 20. Už se mluvilo o hostování, o zájmu zahraničí, Boloňa, Galatasaray. Jak ty vnímáš ten jeho příběh? Měl by zůstat, snažit se za každou cenu to dokázat tady, nebo třeba někam odejít? Já si myslím, že by hlavně měl hrát, protože bojím se, že na podobné cestě je i Ševčík, který šel od nás. A pokud těm klukům je 20, 21... Ještě na horší cestě. Teda. Přesně tak, tak by měli hlavně hrát. Je to těžké se tam v tuto chvíli dostat. Buď to na ně trenér nemá úplně chuť, ale prostě Sparta hraje dobře, že tam na to není třeba úplně prostor. Tady jinak u toho gólu chválím hlavně teda Sadilkovu sklepávačku. Karabcovu drzost, to je jednoznačně zakončení, ale mám rád i dovětek k tomu, že to krásně přičukl. Musí hrát. Když bude hrát, bude platný i vlastně pro svou budoucnost, pro klub a třeba i pro ten národní tým. Takže fotbalista to určitě je, ale to, že hraje jednou nebo dvakrát třeba z 5 zápasů od základu, tomu určitě nepřidá. Já jsem prostě zastáncem toho, že tihle mladí by měli hrát. No, je těžký, jako on jako dostával šance, jako dostaneš, a teď už je ale v takovém období, že už jako nemůžeš říkat, že to je věčný talent, to nechceš. Jo? A teď on už musí ten talent prostě potvrzovat. Dostane šanci, musí zahrát. Když to nezahraješ, tak prostě si asi na tu šanci musíš počkat. Teď už jako nemůžeš pořád jenom stavit hráč jenom kvůli tomu, že je mladý. Jo, dej mu, podrž ho jednou, dvakrát, a když ti po několikátý nedá to, co potřebuješ, tak prostě pojď jiný a musíš to asi vyčkat na to. Karabec tu příležitost dostal, chytnul jí skvěle, ale pak předvedl něco, čeho asi lituje. Omluvil se v kabině za úplně zbytečný loket, dá se říct nějaké oplácení, byla to dohra toho předchozího souboje. Dominik Žák se skácel, dostal nejdřív Karabec žlutou kartu, ale pak byl hlavní rozhodčí Jan Machálek zavolán k videu. Zkoukl to, viděl tam úmysl a přehodnotil, vyloučil Karabce. No a Priske sice ho po utkání objal, ale zároveň řekl, je to neakceptovatelné. Vnímáš to jako hloupost se svými zkušenostmi, když dostaneš teda konečně tu šanci, dáš gól, hraješ skvěle, že tohle uděláš? Jednoznačně to vnímám jako hloupost a neskušenost a možná jako nerozvážný. No. Za mě, jestli tam byl nějaký mezi nima sport, tak ho mohl vyřešit za 5 minut úplně v jiném souboji a třeba čelem v souboji o míč a mohl tam přitvrdit, za což si myslím, že by červenou nedostal a to soupeře by to bolelo mnohem víc, než tady jako ťuknutí na nos a zbytečná červená oslabení týmu, který pak, jak jsme říkali, měl problém, aby ten zápas jako uhrál. No. Karle, když tě trenér obejme po zápase a zároveň řekne, je to neakceptovatelné, tak co si z toho vezmeš? Je to průšvih pro Karabce. Mně se to líbí vlastně. Já ho neznám. Já jsem nebyl u toho, nebyl jsem objatej, neznám osobně pana Priského, ale přece není vyloučený, že vás po jednom zápase trenér může za něco pochválit a za něco sprdnout. Jako, a to tam, to je možná ten případ, protože on dal prostě skvělýho góla. Jak říká Petr, nebál se, byl to dost drzej gól, ještě stihnul přeskočit toho hráče tam, neumíří nikomu. Pak udělal tohle, já nevím, takhle to vypadá. Samozřejmě, že loket do obličeje není nic košér, ale jak ty si říkal, možná, že právě proto, že dostal tu šanci a že dal ten gól, tak ten adrenalin, jasně, to je velký mixér v tom člověku. Že tak jako byl přemotivovaný. Tak, mohl být přemotivovaný a zrovna tak se mohl odrazit i v tomhle. Normálně by to třeba možná neudělal. Kdyby nedal ten gól, tak tomu možná já nevím. Ví to jenom on, jo, co se v něm odehrává všechno, ale jsou to taky jenom lidi. A já myslím, že on teď bude sledován trošku i po této stránce. Jestli vlastně je to náhoda, protože to je bezprostřední reakce. Ten zákrok nebyl nějak zvlášť surovej. To se chci zeptat, jestli by nestačila žlutá. Asi nestačilo, ale vlastně tam jako nebylo nic tak. Jsou mnohem horší zákroky loktem, kdy dojde k zranění hráče. Ale oni teď budou podle mě zkoumat, jestli má tendenci k tomuto, nechci říct cholerickému chování, ale k těmto reakcím dál, což by samozřejmě mohlo mít dopad i na jeho další kariéru. Já si pamatuju, že třeba v PSG
nebo je pořád ještě, ale zřejmě odejde Verratti. Mm-hmm. A ten byl tak problémový, že v momentě, kdy dostal žlutou kartu, tak už se ho chystali na střídání, protože věděli, že on prostě je tak s nervama na tom špatně, že se neudrží a může být vyloučený. A teď je otázka, když někdo udělá takovýhle faul, jestli je to náhoda, je mu přece 20, anebo jestli vlastně je to součást jeho povahy. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.